Pojďme na něj. Jdeme na něj. Tak pojď hop. Tak je to dobře. Drž. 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 Hodnej. Drž. Drž, Norbí. Drž. Dobře. Dobrý. Stačí. Hop. Pust. Dobrý. Hodnej pes. Hodnej. Pojď. To pešička. Vidíš ho? Vidíš ho? Tak pojď na něj. Tak je to dobře. Hodnej pes. Hodnej. To je dobře. Drž. Drž hezky. Dobrý, pust. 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 Hodnej pes. Pešička. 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 Tak hop. Tak je to dobře. Drž. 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 Hodnej, drž. Drž. Pust. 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 Tak je dobře, hodnej.